Kapitola 7, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání: Vymaluj sloupce 2, 3, 6, 7. Mám tady ale pouze tři barvy, takže asi jeden sloupec bude stejnou barvou jako druhý. Uvidíme, jak to zvolíme, tak to zvolíme. Nejdřív zelená, sloupec 2. Takhle. Sloupec 3 zvolím žlutou pozor, nespletl jsem to se řádkem. Řádky jsou takhle a sloupečky jsou takhle, sloupce 6. Tak to neudělám červeně, no a co myslíte? 7, tak znova třeba žlutou. Tak, vymalujte sloupce, které jsou v zadání, nepřetahujte, nespleťte to z řádky, no a ať se vám daří.